Dámy a pánové, po těchto těch Insight for rozhovorech jsme zpátky. Doufám, že jste se náležitě užili. A vlastně já vám to můžu trošku předlumočit, co nám říkal Rob, co nám říkal Sterak. Oba dva říkali, že prostě tu hru vyhrajou. A oba dva říkali, že to totálně stompnou. A to se tady zatím úplně neděje ze strany Robotomie, protože projekt Narvik zatím vede 1-0 a to je samozřejmě pro ně příjemný. Je to vlastně, řekl bych, že se tak jako spravili chuť pro tý, po té prohře v té BO jedničce. Teď je to vlastně, takže můžeme vlastně říct, že je to takový jako vyrovnaný, je to vlastně 1-1, se týče vzájemné hry. Samozřejmě ale v té best of 5 se není, no. Seš one game down a bude to těžké. Bude to náročný a uvidíme, co kluci, jak už jsme se bavili, uvaří, teďkon bude důležitý v tom draftu. Jenom jeden z nich se dostane do offline grand finále v Playzone aréně na Chodově, kam vás opět zveme společně s našimi partnery. A už tady jdeme na draft, už jsme tady vůbec nestihnul mluvit o tom offlineu. Přišel tam ten Hvejban. Je tam Hvejban, to respektuju. To se mi líbí a ten Cak bude asi open, nebo a uvidíme. A Seraphine Rumble se dal čekat upřímně, jakoby. Určitě. Byl to silný a myslím, že nechceš mít Morčeho na tom Rumblovi, myslím, že jinak ten se tady nezahraje. My jsme ještě neviděli od Zguba Zaka, ale já mám pocit, že ho docela hraje, že jako zatím hrál carry junglery, ale docela hraje. Každopádně tady to vypadá teda na Korkyho, nevím jestli pro Kapesníka nebo pro Cukyho. Nevím jestli pro Cukyho by kluci jako ever first pickovali, nechcem si jistý, nechci to jako házet jako beef, jo, ale asi ne, bohužel si myslím, že to nebude úplně ta možnost, každopádně jako jo, Korky je teďkon silnej s tou oportunitkou, viděli jsme to od Zukyho, Kapesník ho vlastně už taky hrál, myslím, že ho hrál proti Charmího hrál a hodně. Tady přichází ten Zak. Ten Zak prostě, ten ban, já nevím, no, jako jestli ten Hvej byl větší problém než ten Zak, nebo jako, jasně Lucian, Caitlyn asi jsou jako must bunny, hlavně když to hraje Freeze, tak to je asi hodně nepříjemný. Ale jinak ten Zak je jako, je, bude to nepříjemný proti tomu prostě hrát. Kapesník určitě. Si myslím, že ten carry potential s tím Korkym je větší, že určitě jako ty IKáčka tam dokáže dávat a že se dokáže i postarat o to. Je tohle Niko? Je to Niko? Třeba OK. Dobře. Nevím, jestli to bude pro Diega. Počítám, že Narvík asi hrát nebude a Zoom to na top lane asi taky ne. No. Takže asi to bude Diegovo pick. Asi je to mid Niko proti Korkymu a to vlastně může být docela dobrý. To je dost možný. Ten gang setup je tam docela brutální pro Saju. OK, Belvet pro Sguba. Konečně tady vidíme. Belvet jsme u něj viděli zatím si myslím snad jenom jednou a to bylo v té hře, kterou otočili proti vlastně Nekritovi, který dokázal si hezky to o to postarat, takže to si myslím, že je jeho jako peak jungler. Na tomhle patch není za mě až tak jako broken, protože ten Kraken prostě na ten clear není to tak silný. A Nautilus, comfort pick pro naše oba dva botaře, uvidíme s čím to napárujou a myslím, že by Cuky měl jít na nějakou tradiční AD carry a nějaká ta Tristana, že by tam třeba mohla cinknout a Rob jít naprosto na Nautilus duty a s ním to nějak zkusit. Jako při nejhorším aspoň tu seničku, ta karma Nautilus to bylo opravdu slabý a to prostě to pro kluky nic nedělalo. No, no tady uvidíme, co to a to je to, o čem jsme mluvili, že Ksante Zoomovi hodně svědčil a myslím si, že teďkon prostě Morče bude muset vařit a proti Ksantemu se to dělá těžko, si myslím. A tam těch jako valid matchupů, který fungujou a který mají ten carry potential, je málo. Furt stejně myslím, že ta Fiora by možná nebyla úplně horší. Ale uvidíme. Pan Kamil, fair. Kamil ban. Tam ještě víme, teďkon třeba s MSI, pokud jste sledovali, že to je jako obrovský counter, takže tam se jako vůbec nedivím, že ten ban přichází. A tady uvidíme, jestli kluci budou držet 4-5 banů na ADCčku, nebo jestli tam banují něco jiného. Je to ta Sivirka, úplně pochopitelný, fair. Tam prostě měli hrozný problém se na ní dostat. Ale když už se na ní dostali. Draven je up, ještě pořád tam jako je možnost okay. Si ho vyklikat a udělat si ligu Dravena a Atrox ban, jasně. A teď je otázka, co tam Morčák jakoby uvaří. Za mě furt ta Fiora jako těch CCček, který on tam může tím Včkem dát pryč, jako je fakt hodně. Ale nevím, jaká je vlastně Fiora proti Ksantemu. Mockrát jsem tady ten matchup nehrál, ale myslím, že tam se to dá zase, jako dá se to docela obehrát a ten damage si myslím, že tam jako může být. Já si myslím, že s tím, jak je Morčák dobrý hráč, tak by asi zvládl tu linku vyhrát. Otázka, jestli kluci většinou jako i když je Morčák třeba nějakým karíčku, tak to kluci hrajou přes team fight, nehrajou Jin. To úplně na split push. Okay. Přichází ban na Jina, vůbec se nedivím, taky už jsme to řešili párkrát, nebo my jsme to spolu řešili konkrétně na Watch Party, že Jin je velice silný ADCčko. Nevím, jestli by do něj úplně Freeze šel, jenom z toho důvodu, že to prostě není taková ta úplně rychlá klikačka, že to je prostě 4 shoty a dost. Narvik se zjevně na tom Braumovi ohřál a teď on ho si ho pikuje znova, takže zatím tam máme jakoby
tři menly postavy a chameleona, takže zajímavý týmkom. Zatím jako ta Niko, to je první Niko, kterou tady máme na turnaj, myslím. Asi to dává docela smysl. A to, jako, to je docela uvařeno, protože jako na tohle asi nebyly úplně rob připravený a myslím, že tady ty jako taktiky, které tady je vidět z dvou koučů a je to tady, je to no ten... Počkej. To je farmíci. To je farmící Nautilus s Tarikem, OK, tak jo, tak zkusili jsme Nautilus s Karma. OK, ale tohle Gwen, je Gwen si myslím, že je dostatečný nice. Carry na to, aby... Nice. Ještě s těma dvěma čuníkama, co ti tam budou, jo. A ta odhalená hruď, já myslím, že tady už se mi to líbí o dost víc. Je to tak shiny zářivě jako diamant a ukazuje tady, že jako Robův Tarik byl nejlepší Tarik na turnaji. Sice change my mind. Byl jediný, ale byl nejlepší. Ale byl jako i zároveň fakt dobrý. Fakt ty ultimátky, já si myslím, Zaya. Že tam by jako nebylo vůbec ku podivu, kdyby Rob vyhrál MVP. V té poslední hře, co kluci hráli teď ve středu, Robovo ultimátky neskutečný. A jako pokud máš botlane, který očekává, že nebude zas tak moc dělat, tak pokud tam máš CC, trošku healování a ultimátku, která ti může hrozně vyhrát fight, tak to je asi to, co bys tam chtěl mít, no. Je to tak, že na straně projektu na Revik tady máme dva macho muže, Bloba, Chameleona a Ptačí ženu a na druhé straně máme pilota, nějaký monstrum z Voidu, týpka, který si rád hraje s diamantovým kamením, obživilou panenku a ponorku. Zajímavý, League of Legends nám dává panenka. zajímavý čempiony, který můžeš poskládat k sobě a rozhodně jakoby baví mě, že robotom je stick to the plan, prostě cuky na tom Nautilusovi. Jdeme na to a potom prostě tam ještě máme toho Tarika, který si myslím, ale že tady může dělat jako fakt velkou paseku a hlavně pro tu Belvet to může být jako strašně znát a pro tu Gwenu, že jako těch možností, jak ta Gwen může přežít, ať už přes to své Včko, tak přes Tarikovu ultinu, je tady hodně a vlastně mě draftově baví víc Robotomie tentokrát. Martine, mám to stejně. Myslím si, že kluci se udrželi u těch svých silných stránek, ale zároveň ten draft pozměnili dost na to, aby jako dával větší smysl a měl větší naději uspět. Morčák jako na obrovském keríčku. Tak Gwena, jako, to je přesně ten late gameový carry, který když prostě to tam dobře dá ten needlework, tak to tam prostě to dokáže one shotnout. Přesně tento planer, který v podstatě jako jediný neguje to, že to ADCčko je přece jenom přeskilluje. Je to tak. Takže si myslím, že úplně jako perfektní pick. Sgoop na svojí Belvet taky jako krása. Uvidíme kapesník. Já myslím, že ho už hrál párka ve skrimech, že i mluvil o tom, že se ho trošku naučí, ale ještě jsem ho neviděl hrát toho Korkyho. No, ale jako uvidíme tam, jestli ten short range Korky proti short range Niko, jako co se týče těch early levelů před šestkou, jak tady ten meč vlastně bude fungovat, protože to si myslím, že bude hodně zajímavý. Ale pořád zase mají dobrý ten mix, tak ve na mě vlastně vůbec nenapadla, protože jsme tady v turnaji vlastně asi neviděli. Ale prostě jakoby to APčko je strašně znát a jakoby Morče ještě s tím Ghostem. Teď si můžeme kouknout na ty runy, máme tady jasně dva Conquerory, tam máme Fleet Footwork na Korkyho a pak máme Glacial Augment a Aftershock na botu. Na druhé straně máme všechny zelené barvy, tam svítí všechny ty Keystone plus Kometa a Press the Attack, takže jo, jako nic asi nečekanýho. Tady máme takový stack od projektu Narvik, který je docela zajímavý. A jo, jdeme na invade, jdeme invadit na top. Se tady pustí do té džungle, ale aktuálně asi nemají úplně koho najít. Uvidíme, jdou hodně pozdě, to znamená tady očekávám úplně jasný swap botlaneu na top, s tím, že Zoom asi bude chvilku běhat se Sio. To se možná tak úplně jako ve stylu MSI týmu. To jsme u toho Kisantyho vlastně viděli často, že třeba Bin s tím hodně běhal prostě a hodně pomáhal a Morče to ale zjistí, teďkon vidí, že asi se tady něco děje, protože i Narvik i Diego se většinou nepochybujou v řece v minutě 40 a úplně tady to není jako běžná praxe, takže myslím, že tu informaci o tom mají. Zgoop mezi tím farmí na druhé straně a teďkon si jde pro to redko. Kapesník už docela jako tady naložil Diegovi, takže ten je teďkon jako odkázaný na to zůstat pod věží a bude to pro něj nepříjemný. A tady se přesně děje to, o čem jsme mluvili. Tady to jsou ty lane swapy, kdy Zoom běhá ze Sajou a snaží si pomoct, ale tady tu mi vlastně tu taktiku mi spíš vysvětli ty, protože pro můj Emerald Diamond Brain je tohle moc advanced, takže
Hele, samozřejmě tady ta taktika nefunguje úplně tolik jako v tom proplay. Tam je to opravdu podle mě jako mastermind, snažíš se vymyslet, kde sebrat nějakou advantage tím, že backneš o 10 vteřinek víc. Tady je to zkrátka denying Morčemu goldy. A backujou tam se teďkon kluci? Oni teďkon backli Taric s Nautilusem, backujou a yes, teď se dostáváš přesně do té situace, kde chceš, protože ten Xanťák furt běží se Sio, to znamená, že tam bude dost pozdějiš. A Morče má v tuhle chvíli jakoby free možnost se dofarmit. Zoom teda teďkon backuje, takže asi to plus minus kečne. Kluci no a tady jestli Rob půjde moc dopředu, tak si myslím, že ho tady čeká možný dive. A tady oni oni brutálně vytlačujou od té farmy, která tady jako ten deny je obrovský. Zgub si to desfarmit, mi přijde. Vraťte nás na ten top, tohle je zajímavý. Kapesník tady totálně kapesník ničí ale krásně tuníku. Traduje. Takže to je nepříjemný, ale Zgub tady ani nemá šanci se vůbec té wave dostat. A ten deny té wave je obrovský. Tady přichází teleport ze strany Cukyho, který se to tady spavit na levelu 2. Rob tady čekal, ale zase velmi jako spořádaný od Robotomie. Nenechali se tam odkytnout, nešli tam zbytečně, nemysleli si, že jsou z bezpečí po tu věži, tady se to nějak podělí a ty expy nestratili vlastně ve finále až tak moc, takže hele, jako zvládli to myslím dobře, plus na tom midu, ještě kapesník jako totálně zatím ničí tu Niko a ukazuje, že ten Korky patří možná i na ten mid. Jako obrovská pochvala pro botlane Robotomie. Kluci se tak neskutečně za ty 3-4 týdny zlepšili v tom, OK, samozřejmě jsou třeba ten horší botlane, ale neodevzdají tu advantage. Tady si myslím, že to bylo, já jsem se tomu týpičku smál, ale ono to bylo fakt jako úplně ideální, protože chytli celou tu waveku, nesfarmili tam sice úplně všechno, ale nepřišli o ty XPčka. Věděli, že když prostě půjdou rovně, tak budou odchycený. A tady zase matchujou to dobře, už běží Cuky na botlane, Morčák je na topu. Vidíme, že Zoom instantně zase recalluje. Já myslím, že tohle to bude prostě jako... Rob tady ganguje na mid, to mi připomíná moji solo queue hru někdy v seasonu 6, kdy byl na, můj oponent na supportovi byl taky Taric, který se jmenoval Gems Bond a jeho gengy spočívaly v tom, že přišel, jednou healnul a odešel. A tohle je přesně to, co dělá teďkon Rob. Už se máme takovýto klasický ustálení, vlastně top na topu, zase nám to trošku jako vyrovnalo. A co se týče těch goldů, tak... Je to dead even, myslím. A o, nějaký 2-3 stovečky. A to jako to je tady zase. Myslím si, že ten rozdíl zase bude větší. Cuky tady zase je odkázaný na to s tím Nautilusem farmit pod věží, což není ideální. Freeze tady ideálně chce dostat co nejvíc plátů, abys toho něco měl. Cuky teďko myslel toho kedy, a všichni jsme to viděli. A to je, ojojoj, a teďko ještě kyberčička přišla. Ten hook byl unlucky. No, tak Cuky... Jako, já vlastně nevím, jak se máš v solo queue připravit na to, že s Nautilusem farmíš triple waveu pod věží. To není něco, to co jako není většinou něco, potkáš. Je to vidět i na té farmě, že už dvojnásobek tam je pro Xayu a to je samozřejmě nepříjemný. Ale jako rozhodně, co jsem, tak jako jsem velmi překvapený tím kapesníkem s tím Korkym. Protože, že tu Niko zvládá takhle skorigovat před levelem 6, tak to je jako, to je ostrý. Yes, jako upřímně, asi bych... Nedokážu říct, jak moc je to třeba tím, že Korky je teďkon fakt silný. Ale když si představím jako peč zpátky hrát Korky do Niko, tak by se mi určitě nechtělo. Hmm. Ale jako určitě je vidět, že kapesník si toho šampiona zahrál, zná ty limity a traduje fakt jako pěkně. Máme tady draka, myslím si, že Zgub si chce udělat aspoň ty grabíky k tomu, yes. Nebo možná ještě si bude vyžrat kuřátka a potom až bude na ty grabíky. Samozřejmě z Velvet dělat graby je jako krásný, protože hlavně po té šestce hned z toho prvního ti spadne forma, což ty potřebuješ a na tom early je to o dost snazší zabít jednoho grabíka, než dělat někde nějaký gank a nazbírat si ten kill. Samozřejmě to ti potom dává možnost skákat přes zdi, to kvěčko najednou ta Velvet je úplně jako jiný champ, takže je to docela pecka a mám ji obecně jako rád, já ji hraju moc rád a samozřejmě ten champ je dost silný a ten carry potential, myslím si, že to přesně je to, co musí jako SB teďkon ukázat a musí trošku tu Robotomy vrátit na tu vítěznou vlnu, bych řekl, protože teďkon jsou 1-0, samozřejmě ten pressure ještě není takový, můžou tu jednu hru teoreticky pustit, na druhou stranu jako nechceš tady to mít a máš tam hráči, kteří na tady ten pressure nejsou úplně zvyklí. A může to být pro ně dost problém potom to najednou otočit a aby jsme se došli i pro ty Silver Scrapes. Yes, jako určitě tady chceš urvat tu druhou hru. K tomu je Sgubovi ještě v té minulé hře jsme viděli spíš takový jako split té jungle. Tady už vidíme spíš, že prostě Sgub bere všechno, co to. Tady vidíme Vojna Cukyho, který opět bojuje se záplavou creepu a zatím mu to je docela hezky. A ten kapesník tady strašně šikanuje Diega, který se vůbec nezvládá dostat k té farmě ani k... Vlastně nějakým si myslím časem i XP-kům už vede o jako celou waveu vlastně a teďkon s tím Korkym to bude jenom horší, on teďkon vlastně přežil to stádium, který je pro něj nepříjemný, teďkon si já tady zkouší nějaký solo gank, ale
Ta Niko tady není. A tu sám, je tady na sám, je na čtyřce. Kapesník, ne, ne, ten galon, vem toho galon, ne, ten galon je pryč, ne. Tak to byl nejlepší gank od Sai, který jsem viděl. D9u, kdy ho, vlastně Korkimu a tohle, to je GG, over, to je over. Kapesník, líbilo se mi, že zodpovědně si ho tam šel ještě tak snout, ale nezvládnu ho zabít tím autoatakem. Grabíkové pořád čekají a myslím si, že Sgoob se snaží hitnout tu šestku předtím, aby už potom z toho dostal tu formu a pak až zabil ty grabíky. Ono samozřejmě ten rush jako těch šesti grabíků je tady možný, ale vidíme, že ty týmy se do toho moc jako nemají a asi to chápu. Takže Sgoob teďkon se asi bude snažit získat tu šestku, dostat formičku a pak až jít back a koupit nějaký ještě dobrý itemy k tomu. Jinak takový klasický příběh této série tohoto matchupu, vidíme docela solidní gold lead už na Freezovi, na ADCčku, zase jako na topsideu, je to na druhé straně a vypadá to, že to bude Sgoob má přesně tu šestku contest. A tady on to bude chtít, ale on Diego, tady dostal, že Diego tady měl krásno a tyko Niko ultra a tady to je first blood pro Niko a přichází tady i re-engage od Freeze, kapesník je tak skoro v backline, přichází Featherstorm Oxai a tady musí hodně rychle utíkat Rob Starikem a on to nezvládne a tady to je double kill pro Niko, která byla hodně pozadu a teďko najednou ty grabíci, který vypadali skvěle, tak Sgoob to nezvládnu smitnout a kvůli tomu nevzal tu formu a ten oblastní damage tam přišel naopak od Niko, která si bere ten double kill a najednou ten mid lane je úplně jiný a zase to začíná vypadat dobře pro projekt Narvik. Martine, já si myslím, že i tam, kdyby to zvládl smitnout a dal tu ulti, tak to prostě... Už si tam byli v hodně špatný pozici, tady Diego měl úplně krásný, přišel vlastně 3-man ulti. A to už se potom ty fightery hrájí těžko. Sgoob padl v podstatě instantně a tady už je to jenom zachraňte se, kdo může, každý sám za sebe. Kapesník rozhodně šel sám za sebe a Rob tam byl nechán ptákům, blobíkům a mačomužům, který ho nakonec potom rozjeli, takže s tím se bohužel nedá nic dělat a on samozřejmě Rob čeká na tu svoji šestku, pak ten champ je vlastně za mě fully online a už pak není potřeba, aby vlastně dělal cokoliv jiného, nepotřebuje itemy, nepotřebuje nic, prostě jenom musí kliknout tu ultinu a musí doufat, že jeho Belvet s Gwenou tady to uvaří. Morčák má pořád sympatický lead na tom topu, stejně tak Belvet, co se týče nějakýho counter junglení, tak tam to určitě jako bylo dobrý, no ale 7 kill už teďkon máme na tom midu a to je trošku nepříjemný a samozřejmě na botu, o tom už se ani nebavíme, tam už je skoro dvojnásobná farma pro Freeze, ale tak jako ta team kompozice kolem toho hraje a zase tady máme nějaký tanky. Je vidět, že Morčák počítal s tady nějakýma těma lane swapama, protože si vzal Demolish, takže to jsme viděli už jako několikrát, že Morčák bere skoro vždycky Demolish, že ví, ať už je to vlastně jakýkoliv champ, tak je to vlastně jedno, protože on ví, že bude demolovat tu linku. On ví, že zdemoluje linku a pak i tu turetu, což je samozřejmě příjemný tohle vědět a hrát okolo tady té win kondice, protože ten Demolish, když ho umíš proknout a máš jako dobrý presence obecně po mapě, tak jako najednou ty turety se rozpouštějí úplně jinak, plus ta samozřejmě Gwena s tím snip prostě damagem je na tom hodně dobře a ty turety se potom rozpouští, je to vlastně takovej podobná věc jako Fiora, taky prostě rozpouští turety od 18, takže... Musím to říct, Martine, minus jedna. Aj. Ale nevadí, jdeme dál. Pro Morčáka. Necháme to bejt. Toho nikdy nenecháme bejt. Teď si o tom tady mluvil 20 sekund, takže jsme to nenechali bejt. Freestyle krásně pušuje kapesník, ale s tím Korkim už se tam staví, myslím si, že do té oportunitky, která se vlastně rašuje na ně jako první item. A tady to byl zvárně asi druhý tady drak, začíná no? Draka. Nevypadá to úplně, že bychom byli rady na contest, takže asi druhý drak zadarmo. A uvidíme, jaká bude solička. Tady zoom instantně TP na top lane. No a je to Hextech. Nejlepší možná, která jim tam mohla si myslím padnout teďkon. Asi jedna, asi bude možná úplně nejsilnější. Nevím, jaký jsou přesně ty statistiky. Nevím, winratově to nevím, ale jako pocitově, neurazí. Je to rozhodně dobrý a neurazí to, je to rozhodně lepší než Cloud Soul v tuhle fázi. No samozřejmě Freeze, který by měl jako Hextech Soulu, tak to je prostě krásný. Plus ty portály hodně pomáhají tady tomu nějakým tady pohybu kluci po mapě. Tak nějak ve Zoom tady zapomněl na to, že není Mordekaiser a že si k sobě někoho nemůže vzít a tady se musí ukázat powerovky Sante. Přichází tady nějaký stun, on musí flashnout a tohle je asi všechno, co z toho dokážou vydojit, bych tak řekl, ale jo, ty, jako furt mít Kisanteho bez flashe je asi fajn. Tady Saya skáče, kapesník dobře počkal a myslím, že bude muset flashnout, ale on ten flash nemá, takže si myslím, že tady to je mrtvý kapesník 69, který dostane ještě freeze, takže to není moc příjemný a no. No Martine, to je zase ten Siouf Zak, to je prostě... To je must ban, no, jako je otázka, jestli vlastně... Taková jako myšlenka na příští draft. Záleží na tom, jakýho AD carry bude hrát Freeze, když Freeze bude mít 6 itemů a bude silnej, anebo záleží na
na tom, že v té hře nebude za který vytváří tady, tady ty pleje. To je dobrá filozofická otázka. Uvidíme, jak na to Robotomy odpoví. Samozřejmě kluci to můžou ještě otočit. Už jsme to od nich viděli. Jako ještě není tady nic jako smazáno, co se týče těch goldů, tak jsme jako... Morčák tady dostává... Morčák tady dostává trošku odkyce, no a tady to je první nějaká jako větší chyba, kterou jsem viděl od jakoby Morčáka, že okay. Si tady nepohlídal tu Niko a tady vlastně na solo kill padnou proti Niko a tady to má být ta opora, tento zářící světlo, který vede Robotomy skrz tmu, chaosu, zase skákající zase kill, možná Suky nemá flash. A myslím, že to je bude být, dobrý double stun, ale Suky, to byla dobrá kotva. Okay. Sia to tady cítí, ale myslím si, že tohle možná přecítil. Tady přichází ulti na od Nautilusa a nějaký ringage by tady prostě měl být. Suky to tady zkoušel, myslím, že tohle by maximálně zničil takový pasivku a Suky mu život, takže to by nebylo úplně ideálně, ale Suky tady byl a nakonec ta Suky se z toho dokázal nějak zázračně vymotat teda a jako good job. A myslím, že tady jsou všichni rádi, že odešli v čistém triku. Chci říct, že suchém triku a chci říct, že jsem byl rád, že Rob jako podržel tu ultinu, ale on ji neměl, takže okay. On ji ani ještě nemohl udělat, protože byl level 5, teď už je level 6 okay. A teď jsme online, teďkon tady už se budou dělat srandičky a tady by ideálně měl padnout jeden grabby, který by měl dát Zgubovi jeho první formu a tadykon přichází a Velvet je tykon online a máme tady obrovskou Empires, která tady tykon bude lítat a bude určitě dělat spousta neplechy. Otázka troufnu, okay. Kluci brali to jedno graba pro ten buffík a už to úplně balí. Tady Morčák podle mě jako hodně chce pušnout ten turret proti Diegovi. Ale ta Niko má prostě jsme, že... full wave clear, ještě i s tím protobeltem to se jako pušuje těžko, no. Tam i když seš Gwena, tak tady to forcenout je prostě náročný. Morčák se fakt jako snaží, ale těžko jako říct, jemu no. Stačí ten jeden prok toho demoliše. Jeden ale hit. Diego... Pláty jsou pryč. Poctivě clearuje wavky, Morčák si tady backne. No ale hlavně jako od projektu Narvik tady vidíme jako metodickou hru, opět je to jako 0-4 na kill a oni vůbec nedávají Robotomy tu šanci jako unleashnout ten chaos, takový ten prostě jako vypuštění těch jakoby divných playů, kdy se to prostě jim to jako vyjde, tak oni vůbec na to nedávají tu jako šanci a Freeze to fakt hraje metodicky, hrajou to prostě čistě a hrajou čistý lolko bez skillu, bez nějakých jako divných so-so 50-50 coin flip fightů. Řekl jsi bez skillu nebo bez skillu? No bez skillu tohle rozhodně není, protože hrát takhle z ukázněně lolko je dost jako těžký. Kluci hrajou zatím úplně perfektně. A je vidět, že ten coaching je tady jako byl hodně tvrdý a že bitch od bratrů koučů přicházel a hitoval pravidelně. Tady Herald se aspoň vymění za first turret, což je zajímavý. Já jsem myslel, že už se něco pušlo, ale vlastně je to first turret na botu, což jako je fajn. A na gold je to momentálně nějakých 800. Je to nějakých 800. Samozřejmě přijde Herald a tam se to trošku jako akceleruje směrem projekt Narvik, ale na druhou stranu... Na druhou stranu Morčák už má docela připravenou tu turretu na topu, takže tam si myslím, že budeme na tom furt tak nějak stejně kolem toho, kolem tí tisícovky. Tak, co se týče ještě, tady přichází ulti na od Morčáka, který tady, hodně tady už krajzu, oj, a to je nepříjemný, no a to je ta carry Gwena, no a tady musí, tady myslím, že musí ty, tady okay, je hezký flash, flashuje. Zgub teďko Zgub. Musí, tom se flashnu toho Zaka, to bylo hezký, a myslím si, že Zgub tady se z toho dokáže dostat, protože má i tu Empires formu, takže to je za fajn. Za chviličku jdou ty cooldowny na to kvěčko a takže ve finále, tohle je velmi dobrý trade pro Robotomy, protože berou aspoň tu tier 1 topovou turetu. Jasně, teď tady máme setup na Draka, který by měl být asi kontestiny, ale zdá se mi, že spíš Robotomy si jde pro tu tier 2 asi dive na Kisanteho. No, to už je takový ošemetný hodně. Jako, Sgub by měl jít asi jako domů a zkusit něco dělat s tím drakem, protože jako Soul Point Sgub 16 vyslyšel a debek. Debek opravdu a Morčák je tady nechaný proti Zoomovi. Je už vidět, že on mu to IKáčko dokáže dát, ale myslím, že Sgub je tady pozdě a že tady to nezvládne. A tady to možná bude Soul Point pro projekt Narvik, což jako v 16 minutě úplně jako nechceš si myslím. Určitě to není příjemný, no, ale myslím si, že tady kluci zas jako tolik možností jako neměli. Že a pořád je to jako o tisícovku, takže vlastně jako... Jako furt jsi ve hře, je to víš, že teď tisícovka. Máš prostě 5 minut timer, že musíš jako něco připravit, buď dohnat ty goldy na ten fight, nebo před tím drakem někoho odchytit. Ale jak jsi říkal, Freeze projekt Narvik hraje v tuhle chvíli opravdu jako clean. A no, myslím si, že tady to je jako skoro ta jejich final forma, na kterou jsme tady čekali, že oni nám jako ukazovali nějaký náznaky toho, že to takhle zde hrát. Samozřejmě
tohle, musíme myslet na to, že tohle je tým, který v první hře Streamers Clash dostal 19-0 totálně naplácáno. A teďko nám tady ukazuje momentálně jako naprosto čistý makro-mikro prostě play, ukazuje nám krásný rotace, lane swapy a všechny tady ty srandy, takže je fakt vidět, že když máte dobrýho kouče, tak je prostě možnost ten tým z něho udělat za měsíc jako naprosto ořezat ho na diamant, který nevím ani jestli tady dokáže vstřebat. A bude to samozřejmě hodně těžký se tady toho nějak dostávat, protože jako zatím ten tým hraje jako metodicky. Otázka je, jestli pokud Robotomie dokáže do toho vníst trošku toho svého chaosu, trošku toho svého hodně jako signature playstylu, který tady jako je, tak jestli dokážou je trošku rozbít a pokud jestli se tam potom kluci jako rozsypou, anebo jestli půjdou zase metodicky dál, prostě prý se bude hezky farmit a bude to krásný. On zase odjíždí s tím Heraldem, tady ten tech opravdu jako, že si to vždycky bere Aleš na svoje bedra a potom s ním vždycky drandí někam do Tramtárie. Ta Tramtárie momentálně jako... je odkycování Morčáka, který tady kom přichází a tohle bude těžký. Saja flashuje. Nemá ten druhý target, takže nedá. Okej, okay, tady si... máme jednu ultinu, druhou ultinu přichází Featherstorm, dobrý teďko on okay. To Včko zrušení Morčáka a on s tím ghostem jej prostě uteče. A tady ty cooldowny budou chybět, bude chybět Featherstorm a bude hlavně chybět flash toho Zaka, který jako flashnul, connectnul jedno Včko a zapomněl, že ten connect druhý tam nějak není. A, je tam, jo, a tohle je Tureta na midu. Takže vlastně, co se týče nějakého makroplay, tak zase prostě Sgoop na tý Velvet ukazuje, okay. Že jako je to funkční a že dokážou pushovat ty Turety docela dobře. A hlavně od Sgooba jsme viděli, že on dokáže vyloženě v lejtu tím pushem fakt jako potahat tu hru čistě přes makro, ne že by někoho odchytil, zabil, ale opravdu, že ty linky si kontroluje, někdy zapušuje, někdy naopak jako zgrupuje s týmem, tak víme, že tam ten skill na to má. No ty goldíky, 153 CS ku 96, tady je jako jasně vidět ten funnel, který přichází vlastně od jako Nautiluse na úkor toho, tak vlastně ta farma je dost even, bych řekl, co se týče vlastně Když si vezme, že vlastně Sgoob si bere všechnu tu farmu, kterou by mohl mít Cuky, tak vlastně ta farma je jako cca jako okejš. A tady čekám, ale přes to, dalšího Kedyho. Já bych jenom chtěl říct, že v tuhle chvíli má Cuky skoro stejnou farmu, jako měl na konci minulý hry, takže... No a má hlavně už i ten Frozen hrát, jako tady ta hra je okay. Pro něj rozhodně jako lepší a myslím, že to i sedlo a ten Taric už má taky loket a prostě tady ty dva tanci už jsou, level jsou 7 funkční dokonce. Prostě a mají jako jedna ku jedný mají vlastně, co se týče počtu dokončených itemů, tak s Freezem jsou na tom furt jako stejně, jasně on jim teď on trošku uteče, už tam i nastakoval ten Kal a tak dál, ale furt vlastně ten Nautilus teď Morčák chycenej, no ale je otázka, jestli on je chycenej, anebo jestli oni jsou chycený s ním, protože Kisante tady už padá. Nakonec padne a Saja musí vzít do zajče a tady to je první kill a Robotomie, tady možná ten Gwent pick byl opravdu co jim v té minulý hře scházel, Freestyle přichází, ale Rob tady přichází s dobrým stunem jenom na Narvika a nakonec se z toho nic nestane. Tady to jsem možná hejpnul trošku víc, než jsem musel, ale nevadí, tady aspoň se vezme Redko, což samozřejmě Sgoobovi sedí, Kapesník si mezi tím sfarmí ten bot, ale zase oni mají jako, teďko bych řekl, že v tady té hře ukazujou, že mají lepší makro momentálně. Kluci jsou jako za prvý, poprvé ve hře už ahead na goldy a za druhý... Nejsou. Jo, jsou o 500. Tak slepej nejsem. Omlouvám se. Ale hlavní, on to byl sice jenom jeden kill, v podstatě si z toho nic nepušnul, vzal si Redko. Ale tam je hrozně důležitý to, že teď vlastně v Freezu v projekt Narvik ví, že oni i když tam pošlou top lane a jungle, tak jakoby tak je umřou. Možná vyndá sám, protože oni jsou ty dva tankové, který vlastně tak Gwen je postavená na to, aby tady ty dva kluky prostě rozsekala, že jo? No a ve chvíli, kdy ví, že tak Gwen je takhle silná, tak se potom hraje to makro hrozně, ale hrozně těžce. A jsem zvědavý, jak s tím budou kluci pracovat, jestli budou zkoušet třeba overgroupovat do Morčáka, odchytit ho. Ale viděli jsme minule, sešli se tam ve čtyřech a Morčák prostě akorát popnul ghost a utek, no. Takže myslím si, že to bude podost těžší, než ta minulá hra do krokodýla, který byl takový jakoby už, střední. To je úplně nebe a dudy tohle, prostě to je tak jako opačnej. Najednou ten top je opravdu ta hrozba, o který jsme mluvili, že ten Morčák tady to prostě dokáže potahat, tak tohle je přesně ten čem okay, ten top. Já se tady to nebojí. Tady skáče na Cukyho, což je jako docela zajímavé. Oh, ale on flashnul do toho Ečka, to nebylo úplně ideální. Oh, tady byl dobrý, ale dodge od Sgooba, který to nepřecítil a nešel in, ale Cuky myslím, že tady nakonec padne a tady to bude mrtvá ponorka zase někam zpátky do hlubin. Freeze bere ten kill ještě k tomu, což je samozřejmě nepříjemný. Chtěl jsem mluvit o trošku itemizaci, protože Niko už má Seeker's Armguard a staví to do té zóny, takže chce udělat takový ty flash ulti, zóny a play, prostě což tady k tomu sedí. A Free se tady bere možná Free Roba, který to tady naházel trošku zbytečně. Ale tady pozor, Xayah je tady samotná odkysa. Ojojoj, kapesník, dobrý damage, ale nakonec toho nic nebude. Nevadí, pořád se tady vyvěsí nějaký summonery. Freeze nakonec má oba dva i cleanse i flash a kapesník už začíná trošku krájet.
Je to tak. Teď otázka, jestli Morče, kusy... opatrně. Freeze teď comebackuje. Oni to ví, mají tam vizi, kapesník má pořád manu a má pořád... Přichází TP. Nemá raketky a tady to bude... Morčák zapíná ultinu a tady je Cuky, který přichází na to, aby se odkryl. Proč bere ten kill? Zrovna on! Ne! Ne, ale tohle je mrtvej Narvik a to znamená, že tohle je stop Soule a to je vlastně ve finále. Jasně, padly tady nějaký kill, nějaký samonery, ale tohle by mělo stopnout tu Soulu a tohle by mělo dát nějaký čas Robovi. Ou, tady je dobrý hook teďko na Diega od Cukyho. Saja to zkouší stealnout, ale myslím to nakonec Saja tady padne. Tady padne. Kluci to tam tankujou for days. A prostě Rob tady to zvládá s Morčákem a tady poprvý padne Zach. Tady máme další formu od Belvet, která teď dostává už prostě ty staky, teď už to funguje dobře a ten drak je zastavený. Mají už teď prvního hextech draka, ještě se tady tak jen tak zabijou klona od Niko, který tady tak běhají na zdař Bůh, no a tady najednou je to trošku jiná pohádka a myslím si, že díky tomu mají toho draka jenom díky tomu, že tam stál Rob s tou ultinou a s tím Cukym to prostě natankovali s Morčákem. Jasná, a vlastně tady se ale pouště instantně do Barona. Je to tak, prostě tady není čas ztrácet čas a jedeme na to. Baron 9000 životů. DPS je fakt hodně velký. Dobrý hook od Cukyho, tady přichází okay. Teďkon zrovna na zooma, ale nevím, jestli ta priorita je teďkon zrovna ten zoom. Myslím, že by spíš měl finishnout toho Barona, ale to se teďkon neděje. Zoom tady teďkon háže Roba, který dostává exhaust a tady Diego skončil s neskutečnou ultinou, ale z Goom bere toho Barona a nakonec dokáže i vyflashnout s Morče ten bridge, takže ten fight ve finále. Tady to byla další krády za bílýho dne. Ale Saja zabíjí Saja nakonec zabíjí Zguba a tady máme Tiger Baron powerplay, který byl velmi, velmi dobrý ze strany vlastně asi Roba. Robu v tým má Barona, ale zase takovej powerplay to není, protože teď jsou plus asi 200 goldů. Něco takovýho. Uvidíme, jestli s tím jedním Baronem Morče ještě třeba zvládne na Seglince něco vytlačit. No a jestli jeden člověk, na kterým chceš mít toho Barona, tak to je právě Morčák. Potom žádná. Tady jako Cuky to sympaticky snaží zdržovat, ale zdá se mi, že kapesník šel trošku jako do toho fightu a my se toho měl dělat toho Barona. Diego tady má úplně dream ultinu z Niko, kterou hitnul, ale prostě Esgub věděl, o co tady jde. A tady jde o to vzít si toho Barona, protože tady kdyby ho vzali oni, tak je ta hra si myslím docela over. Rozkaz zněl jasně, prostě zabijte velkýho červeného, oranžového, puntíkatýho, nevím jaký má baru, fialovou. Super, děkuju. A Morči teďkon si dokáže pušovat dál. On už má ten Riftmaker, má na Shorstuf a už tam má tu jednu Needlesku, která si myslím, že asi půjde do Rába a možná na čistý damage nebo zóny, asi těžko se říct. Toho nebude bát, podle mě. Ale už jako level 14 Gwena, teď už prostě to bude jenom silnější a silnější. Tady je nějaký kolaps od třech lidí, ale to jsou tři tanci, který tu Gwenu nezabijou. Je tam i ten freeze a Morčák tady to cítí moc dobře a Rob mu tady běží se svýma diamantama na pomoc. Zatím jsme neviděli moc ultin od něho, má na ní 6 sekund a vlastně jedinou ultinu, kterou jsme o ní zatím pořádně viděli, byla u toho draka a to jsme to vlastně ani nestihli vidět znovu z replaye, protože se šlo rovnou na Barona a tady ta hra nabrala neskutečný tempo. Zajímavý je, že je to 3-10 na kill, ale zase ty killy nic neznamenají v tuhle chvíli. Diego tady dostal hodně velký damage od kapesníka. Tady uvidíme, jestli bude tady je ultina, myslím, že musí dát zóny. Ano, okay. Ta opravdu padá. Freestyle teďkon free hituje Cukyho a Saja skáče dopředu. Kapesník skáče auta, tady přichází dobrá ultina od Tarika a teďkon tady zabijíme Zaka, který nemá pasivku a padá rovnou. Goop tam má když tak ještě tu formu, ale Rob místo toho padu tady Rob trošku to přecítil, možná to jako trošku přehantil, ale tak pořád v pohodě. To se stává. Diego je ale creep a Morčák to možná neví. On tady zapíná ultinu a teďkon kapesník odchází pryč, ale tady možná padne. Nebojí Morče, který nečekal, že Diego je mezi těma creepama, on si je nespočítal. Goop skáče in a tady zabíjí Zuma a on nechá tu formu. A tady to je jenom blbej trade vlastně ve finále, kdy umírá jungler za topaře a to prostě není k tomu, on si nestihnul ani vzít tu formu díky Observeři, že to vidíme, že on si nakonec nestihnul tam poubnout, tam samozřejmě ten... Root od Niko a on to nemohl sebrat. Ten oblastní damage by tam byl obrovský a tam si myslím, že to klidně mohl trošku poklínit, ale ve finále z toho máme 6-0-6 Freeze, který tam teďkom piknul ten třetí item, zase nepříjemnej Diego na tý Niko. Morčák si to nespočítal ty creepy a prostě tady padnul s tou Gwenou, byl na to dobře v range a tady Esgub, krásný knockup na tři lidi, ale oni ho tady chytli ty peříčka, ještě do toho Ečkovýho snéru od Niko a on si nestihnul vzít tu formu, aby tam potom zabil Freeze, případně Narvika. Martine, za mě po tomhle fightu musím říct naprosto neskutečný výkon od Diega. A hrozně se mi to líbí, na tý Niko podle mě dělá hrozně moc. A tak jako přišla ta Gwen jako nějaký trošku asi nečekaný pick, tak ta Niko si myslím, že v tuhle chvíli funguje ještě jako líp. Je to tak, 6-0, 6-0-5 na Niko.
už hotová zóna, je hotový protobuild, skoro Rabadon. Oproti tomu Korky tady trošku jako nejstrácí. Rob tady je možná odkycenej, nemá ještě ultinu, takže myslím si, že tady bude mrtvý milovník diamantů, ale on tady má tu věž teoreticky a oni se ho tady přehodí, on nemá flash, ten exhaust tam nemusel přijít, Robe. Zoom konečně používá to ulti. To bylo zbytečný, si myslím, na to, aby tam popnul ten exhaust, ten si měl šetřit do fightů budoucích a myslím, že mu zrovna proti 6-0-6 zaje bude hodně chybět. Tady uvidíme, Morčák se klasicky bude snažit napušovat do Diega. Ten asi a tuší, že okej, dostal si tady to musí, tady musí nechat padnout, protože tady ty dva attack speedoví týpci si pro ní prostě zajdou. Jinak za 5 vteřin máme solo. Je to tak, kapes tady taky kluci hrajou full na push. A prostě možná nechají tu soulu a prostě chtějí jenom tu rety, chtějí jenom prostě pushovat. Uvidíme, jestli tu tier 2 na tom midu vezmu a nemyslím si. Cuki tady dostává totální CC chain, který z něho udělá zase mrtvou ponorku 1-4 Nautilus. No a teďkon to bude hodně těžký, protože ta soula, no prostě to nebude ideální. Morčák tady teďkon utíká před Niko, což je něco, co jsem nemyslel, že uvidím. A on dostává od ní skoro IKáčko, ještě okay. Si tady šetří. Ale ty blady teďkon, a on to nezvládnul. A teďkon Zoom musí ho CCčkuje. Možná ne, ten Riftmaker, ten healing je neuskutečný. Zoom nakonec musí flashnout. A 1v2 Morčák tady ukazuje, proč je považovaný za jednou z nejlepších hráčů na tomhle turnaji. A on dál puše, on ví, že teďkon je tam fight o tu soulu a že potřebuje vzít něco crossmap. Ale Sgoop tady má krásnou pozici s tou Velvet, nikdo o něm neví. A uvidíme, jestli... Aj, Narvik ho našel tou kontrolkou. Narvik ho našel, ale Sgoop tady skáče dopředu. A tady máme double knockup. Featherstone je použitej, ale Sgoop je tady za Freezem. Uvidíme, jestli toho kapesník zvládne zburstit. Zabijte Freeze, to je ta možnost. Krásná kotva. Zvánou. Krásná kotva, Freeze padá. Rob tady teď dává damage, ten damage není velký, ale už se sem vrací i Morčák. A tohle je konečně mrtvej Freeze, který padnul, odevzdal shutdown. Double kill pro kapesníka a tady to bude zase další deny souly od Robotomie. A klukům se tam za chviličku bude spomínat, pardon, i ten Baron. Alež vlastně poprvé v celé sérii padá, jestli se nepletu, první hru podle mě přežil. Neskutečně si počkal, výborně s tou Velvet. Tady ten útok na toho Freeze, skoro to vypadalo, že už to nějak zvládne ukajit, ale kapesník prostě s tou tady kutinou vydržel hrozně, hrozně dlouho a Cuky potom už s tím Robem dělají to, co vlastně na co oni byli připraveni, jenom stojí vepředu a prostě tankujou to. A Zayan tady nemůže tomu dát takový velký damage a Korky už je skoro online, tady si dal ty dva killy. Nevím, kdo vzal ten shutdown, ale myslím si, že Cuky. To mohl být i... A. Ale jakoby Cuky si trefil krásný hook a pravda, za odměnu si... Pravda. Ale jakoby byl to pasivka auta, tak samozřejmě asi to neplánoval, že to vezme on. Morčák, jak už jsme říkali, to Rábo tam je. A ta Gwena už teďkon je level 16, takže myslím si, že ta až rozstřílí svoje jehličky, takže to bude kluky hodně mrzet a... Samozřejmě už tady vidíme fakt ten rozdíl mezi jako Zoomovým Kisantem a tady Morčiho Gwenou. Asi jsme jako čekali, že ho uvidíme. Asi to není žádný překvápko, no ale v první hře to tak jako nebylo, ale tady si myslím, že už ten jako rozdíl hlavně toho možného push a jak Morčák hraje prostě na hraně. Rob stejně jako tady. Rob tady hraje na hraně, hezký flash. Nevím, jestli má ultinu, nemá okay, ještě, ale ojojoj, tady Narvik teď dostává větší damage, než dostává Rob, a tady si myslím, že Narvik bude muset být obětovaný bohu Velvet, který skáče na Freeze, on nemá ten Featherstorm, a tady, tady to je hotovo, a tady to je možná další krásný odchyt od týmu Robotomie, který nakonec call the ambulance, but not for me. Naprosto, naprosto krásně zahraný od Sgooba a my jsme o tom, Martine, už mluvili, že on má potenciál potahat celou tu hru. A tohle je hra, tohle možná je hra, je to 30 sekund do zaje a je tam jenom Saya. A ten to bude mít hodně těžký s tím Zakem, ta vejva on už nemá jak katnout a tohle bude dost náročný. Tam bude akorát Narvi, kdy Diego se spavní ještě po Freezovi. Tady kluci mají dost wavky, tohle je asi hra? Tohle je možná hra, tady to nás možná dostane do série, která bude 1-1, ale nechci Saya musí to... i, no, Saya tady musí klidnout tu wavu. Přichází ještě tady ulti, přichází tohle je end. A tohle je end, tady si myslím, že kluci... A jdeme na 1-1. Ví, co je jejich povinností a jaké je vaše povolání vyhrávat volku. Robotom je si jde pro 1-1 a máme tady neskutečnou sérii, která nám teďkom právě začala, takže je to 1-1 a Robotom je nám tady ukazuje, zač je toho loket, to je pecka. Nádhera. Úplně perfektní hra, Sgoop úplně krásný ten poslední fight, vlastně i ten fight předtím, jak se tam odchytil Aleše, naprosto hrozně důležitý. Naprosto hrozně důležitý, souhlasím, ne, ale samý superlativy. Stačili tady dva fighty a najednou ta hra byla jako over, vlastně z toho, že to bylo 0-4 a vypadalo to na jakoby clean makro, tak přesně, oni tady dokázali unleashnout ten chaos, o kterém jsem mluvil, a pak už prostě to dokázali rozpušovat, Morčák...
Nikdo ho nezvládnul kontestit, on prostě byl reálně jako 1v3 by je tam zvládnul sám a bylo to tady jasně vidět, že prostě o tomhle to je, tady si pikneš ten carry top a ta Gwena je myslím si něco, co musí Freeze brát v potaz a jestli banovali předtím Aatroxe, Camillu a tady ty věci, tak ta Gwena by tam měla si myslím přijít, protože tohle tady vlastně díky tomu, že tam byla ta Gwena, tak vlastně S-Gub si mohl vzít svoji Belvet, měl vlastně i AD i AP na midu Korky, který taky kapesníkovi dobře sednul. Diego vlastně s tou Niko dělal hrozně moc, ale pak ve finále se to najednou úplně roztopilo a vůbec si nezvládnu vzít jako do toho lejtu a oni už jim potom nedali tu šanci. A na botu ten Taric, to je ono, Taric to je ono prostě, jako Taric to je pecka. A jdeme na ty highlights, jdeme si podívat na to, jaký to celý bylo a jak si Robotomie vzala svůj první win.